a milá. Ano, budu vším, čím chceš, abych byla. Agáta, Agáta. Tohle jméno si pamatuj, nenávidí, miluj, se všema o mě debatuj. Dádo, cítíte se jako holčička? No, tak někdy jo a někdy zase je to naopak. Další drep jsem na vás slyšela, že k vám chodil Karel Gott na housu nebo na kachnu. A já říkám, Aničko, pojď mezi nás, si s náma hrát. A ona, mami, ať si tě děti užijou. Takže když vám někdo napíše, Dádo, nevím, co to máte za svetr, tak jim odepíšete. No. Fakt, okay. Jo. No. Otočíme, aby nám zružovali z druhé strany. A se snažila kouřit, nikdy nekouřila. Prej takhle mávla rukou a ty šaty vypadaly takhle, byly tylový. Ano. A máma vám je propálila. Ahoj holčičky, já tady mám dneska skvělou holčičku. Já tak říkám totiž všem, abyste si nemysleli, že jsem blázen, ale to je pořád pro holčičky a já, jestli teda můžu vás taky nazvat holčičkou. Určitě, já jsem holčička. Dádo Patrasovou, děkuju. Dádo, cítíte se jako holčička? No, tak někdy jo a někdy zase je to naopak. Ne, tak vy jste na scéně jak dlouho hrajete? No já od 10 let. Tam jsem v 10 jsem poprvé natáčela, no a pak už se to se mnou vezlo, už jsem prostě byla obsazovaná. A jaký to bylo v 10 letech začít jako hrát? Chtěla jste? Já jsem hrála v recitálu, myslím, Valdemara Matušky, takže jsem hrála jako dítě. A on si mě tak jako zaměřil. No potom jsme se potkali už v mý dospělosti v semaforu, takže jako hrát dítě, jako já jsem s tím neměla problém. Já jsem hrála dokonce i chudý dítě v televizi. Bylo dobrý jako právě v těch 10 letech si měnit tyhle různé jako polohy. Protože já si myslím, že když to někdo vyroste, tak vlastně k tomu má blízko a ty děti při tom filmu netrpějí. Já vůbec, já jsem byla absolutně v klidu, mě to bavilo a taky jsem si dala asi v 10 letech slib. Jsem stála na balkóně u nás v Břehové ulici a my máme takový výhled, jsme měli na židovský hřbitov a já jsem taky jako koukala na ten hřbitov a říkala jsem si, že bych chtěla být herečkou, ale že bych chtěla být dobrou herečkou. Jsem si tam zdůraznila, takže takový dětský slib. No. Který se splnil? Já jsem si ve 4 letech řekla, že chci být zase slavná. A taky a je to tady. A taky se mi to splnilo. Ale Dádo, já samozřejmě asi už na tu otázku jste odpovídala 1000krát, ale kdyby to někdo z mých holčiček nevěděl, tak samozřejmě, kromě toho, že jste hrála v 1000 pohádkách, filmech, tak jste samozřejmě asi nejvíc spojovaná se Žížalou. No. Je to tak. No. Kde vlastně vznikla Julie? Julie vznikla z písničky, kterou textoval Ondřej Suchý a nám hudbu napsal Vladimír Popelka, pan dirigent. A ta písnička byla, chytila jsem na pasece Žížalu a byla hrozně populární a dokonce ji hráli v Českém rozhlase a tehdy v Československém. A tak jsem si říkala, no tak já ji musím zhmotnit. Takže mě napadlo, jak by měla vypadat, měla by to být taková holčičí Žížala, takový dítě, všetečný, prostě tak, jak se děti ptají na všechno, no tak taková je Julinka. Takže tu jste si vymyslela sama? Jo. A jaký to pak bylo trávit s ní tolik času? Hezký. Neotravovalo vás to už? Ne. Točit furt s dětma? No to vůbec ne, to mě bavilo. A už jste měla svoje děti, když byla Julie na světě? Jo, to už jsem měla syna určitě, Aničku ještě ne. A syn mluvil do toho, jak Julie bude vypadat? No, on se s ním bavil normálně, já jsem za ním mluvila, schovaná za tou hlavou. Ona je z roku 86, myslím, a syn je 83. ročník, takže už jako bavila ho, no. A třeba ve školce netrpěla tím, že jako ty děti se k vám samozřejmě vrhaly? Tak jak zvládal vaši slávu? Protože jako ty děti nemají kontrolu. Dospělí jo, ale ty děti se nekontrolujou. A muselo to být i pro vás jako strašně obtížný po ulici nebo okolo dětský, nebo jít s dětma na hřiště. Ale vůbec ne. Já jsem dokonce měla baby studio, kde vlastně děti dělali všechno možné, hráli si, ale také tam byla výuka na klavír a herectví pro děti a tak dále. Já jsem s nima točila. No a to už jsem měla asi 3 let
tu Aničku, ta chodila se mnou a seděla tak jako v koutečku u stolečku a malovala si. A já říkám, Aničko, pojď mezi nás, si s náma hrát. A ona, mami, ať si tě děti užijou. Ona byla taková prostě přejícná, no. Takže vy jste tam i něco vyučovala? Já jsem totiž, jsem teď úplně v šoku, to jsem vůbec nevěděla, že jste měla takovouhle jako aktivitu. Ano, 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 a dokonce jsem s dětmi natáčela. To natáčela vím, ale jako i ve svém volném čase jako... Ano, se tam jmenovalo se to Baby Studio a bylo to v Hybernské ulici. A bylo to strašně fajn, protože tam byl zpěv, klavír, balet, tanec, herectví, vlastně všechno, co jsem si myslela, že by děti mohlo bavit. Takže místo toho, aby vy jste měla chůvu, tak jste hlídala cizí děti. No, tak byly tam taky paní učitelky, které pomáhali, ale chodila jsem tam pravidelně a trávila jsem tam s dětmi spoustu času a také jsem s nimi natáčela. Já musím mít dotaz, který mi poradila máma, protože já jsem se s ní bavila, že budete u mě v Holčičkách a máma říkala, prosím tě, zeptej se ty dády, jestli má to samý, co já, že když vidí v restauraci děti, takže tam prostě nevkročí. Ne, tak to já nemám, ne. To já mám úplně v pohodě. Jaká jste babička? Hlídáte? Hlídací nebo nehlídací? No, já jsem ještě pracující babička, takže když mám čas, tak hlídám, ale vzhledem k tomu, že syn má dva kluky a bydlí v Řice, takže jenom když přijedou do Prahy, a tak není to často. A je to jako jiný samozřejmě vnoučata a svoje děti, jako máte, dovolíte jim víc vnoučatům? No jasně. Je to úplně jiný. Samozřejmě svoje děti jsem vychovávala a vnoučata rozmazluju. Takže klasický případ. Co budeme dneska vařit? No tak my budeme vařit krevetový špagety, který jsem se naučila v Itálii. A je to strašně dobrý, strašně jednoduchý a rychlý. Jaká jste byla kuchařka? Nebo jaká jste kuchařka? Protože jsem další drepsem na vás slyšela, že k vám chodil Karel Gott na housu nebo na kachnu? On chodil na vícero jídel. Hlavně mu chutnalo uzený se švestkovou omáčkou. Aha, tak vidíte, tak ty dreby se nedonesly celý. No, ale tak samozřejmě i kachna byla a řízečky a tak. Takže kuchařka jste dobrá? Říká se to. A komu ještě takhle slavnému jste vyvářela, jako protože Karel samozřejmě to? No tak samozřejmě vzhledem k mojí a manželové profesi k nám chodí spousta známých lidí, takže už ani nevím, bylo jich moc. Moje máma si vzpomíná, ty jste udělala mindrák, ale za to nemůžete. Když mojí matce bylo 16 let, tak nesla noty pro vašeho tatínka, protože no. Mámin tatínek a váš tatínek spolu hráli v duetu. Tatínek na harfu a mámin tatínek na flétnu. Na flétnu. No. A nějak máma tam měla vyzvednout nějaký noty. No. A prej jste ji otevřela. Máma byla tlustá, beděratá. Ale houby. A otevřela ji přenádherná, černá žena. A máma kvůli vám několik let jako trpěla. To ne, to no. Ne. Tohle je její první zážitek s váma. A teď Verunka je nádherná ženská. No, já myslím, že v pubertě asi všichni trpí, tak nějak ne? No, já si myslím taky, že všichni trpí, protože v pubertě je člověk sám ze sebou nespokojený, chtěl by vypadat prostě jak nějaká filmová hvězda, nebo tak jako to, co jsme do sebe dostávali z televize. No, ale... Ale vy jste tak vypadala totiž, podle mámy. Ne, ne. No, opravdu. Ona úplně i se jí zaleskly oči, když mi to včera vyprávěla, jak z vás měla mindrák. Ale ne, no tak tak to je miláček, teda jako to je vodní moc hezký, ale mně se vždycky Veronika líbila jako ženská, jako holka, protože nejenže je šikovná, sympatická, bezvadná herečka, ale je krásná. Tak snad se bude koukat a uslyší to a ten mindrák se zmenší. A pak si ještě mi vyprávěla jednu historku, že jste dostala od Felixe první Barbie šaty. V České republice, že vám je přivez z Německa. A že jste byli na nějakém mejdanu, kde byla i moje máma, v Kolíně, na nějakém statku. A byl to, já jsem to napsala, protože já jsem to jméno neznala, Švandrlík a Neprakta.
No, tam jsme točili, to je pravda. No. A tam jste byli a vy jste přišla v růžových Barbie šatech, který vám přivez. A moje máma se snažila kouřit, nikdy nekouřila. Prej takhle mávla rukou a ty šaty vypadaly takhle, byly tylový. Ano. A máma vám je propálila. To je pravda. No, a vy jste prej na to vůbec nic neřekla. Úplně z grácí jste to přešla. No. A máma se z toho naprosto zhroutila. Šla za Felixem jako, že to teda zaplatí, ač neměla vůbec žádný peníze. A Felix jí řekl, že nemusí, ale že mu za to musí přivízt rybízovou marmeládu. To si pamatuju, ano. A ona celý léto, no, ona přehání, řekla, že pak přivezla 5 litrů rybízový marmelády a bylo odpuštěno. To si přesně pamatuju, on miluje marmelády, speciálně tu rybízovou. No a on jako, jakým právem si řekl za moje šaty no. rybízovou marmeládu, že to se člověk diví, ale... Stalo se to, no, ano. Takže že jste opravdu z noblesou takovýhle přesně růžový tylový šaty. Ještě jsem měla červený. Takový. Nebo možná byly červený. Takový jako, růžový že... Růžový taky. Že opravdu to tady vůbec nebylo. Mám je tady někde. Někde budou. No nebudou, protože vám je moje máma zničila. No ale tak já věci, které mám ráda, tak nevyhazuju. A ty jsem měla ráda. To byly jako, ty jsem si i navrhla, ty růžový. Kromě toho, že teda se znáte s mojí mámou, tak znáte i mýho strejdu. Já se tak musím prvně na začátku přeptat na rodinu. No tak já jsem se Štěpánem, když jsem byla v prvním ročníku na konzervatoři, on byl v 6. a my jsme spolu kamarádili. Jakože jste spolu chodili? Trošku jo. Fakt? Jo? A no. Já jsem myslela, že je homosexuál. Cože? No, my si to s mámou myslíme. Není jo? No já nevím, my jsme spolu kamarádili jako platonicky. Jo, takhle. No. No, tak to má možná zničila teďko. To koukám, jak byla, ale není. No nevím, on byl prej vždycky takovej hodně na holky. No. No ale my si to tak s mámou myslíme trochu. A líbal pěkně. Jo, takže vy jste chodila s mým strejdou, to je pěkný. No. Tak to mám drp pro mámu. Ale ještě k vám chodila mámina ségra. Jarmila. Jarmila. A tu učil můj tatínek na harfu, kterou měl doma. A já jsem tam seděla na bobku a poslouchala jsem prostě celou tu výuku a Jarmila byla úžasná. Tatínek harfenista, nutil vás k harfě taky? Že my jsme třeba celá rodina museli hrát na flétnu. On mě od toho odháněl. Já jsem chtěla, ale on mě hnal prostě řekla bych svinským krokem, jo. To se jinak nedá říct. Když jsem chodila, jsem třeba na klavír a tak, ale on prostě řekl, že ne, že to je strašná řehole a že ne. A jak říkám, měli jsme tu harfu doma a Jarmilka chodila k nám a měla... Vždycky jsem obdivovala její úsměv a její zuby a to, jak byla prostě sympatická a byla milá. A táta prostě na ní neřval. Neřval, což ne. Je výjimečný. Což je výjimečný. Takže a nějaký nástroj, do nějakého nástroje vás jako nutil jako hudebník? Ne, on mě od čeho odhánil. Od čeho? Jo, jo, já jsem chodila na klavír, který jsem potom měla i na konzervatoři, což se mě hodilo. A chodila jsem na zpěv, jako to mě bavilo, to jsem si vybrala sama. A vaše děti, co se týká právě hudebních nástrojů, protože syn... Syn hraje na klarinet, na saxofon, na soprán saxofon, Anička a na klavír, že jo, Anička na klavír... Krásně zpívá, právě dotočila druhý CDčko, takže s Aničky mám velkou radost. No a Anička byla takové poctivé dítě, které prostě cvičilo sama od sebe, chodila hrát na ten klavír, na rozdíl třeba ode mě, když já byla malá, tak jsem prostě vždycky byla dokopaná k tomu. No ale a syn... zpívá, diriguje. A neodrazovala jste je právě od téhle profese, když vás váš otec odrazoval? Ne. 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 Já jsem právě, že mě odrazoval, tak já jsem řekla, že jsem si řekla, že to nechám na nich, že to je jejich výběr a ať ukážou, co umějí. No. Jaká jste byla jako máma? Byla jste přísná na děti nebo? Tak
Do určité míry ano, ale jinak jsem byla taková rozmazlující. Ale o to víc jsem rozmazlující babička. No protože vy, když jste měla malé děti, tak jste v podstatě tak trochu vymizela z televize. Předtím jste byla všude, v podstatě co se otevřelo, tak tam vyskočila Dáda. A pak jste vymizela. Bylo to kvůli dětem, nebo vám to třeba, nevím, manžel zakázal, že žárlil? No, nebylo to kvůli dětem. Oni třeba se i zapojovali do těch pořadů a nevím, nějak to tam trošku pokazil manžel. No. Nechybělo vám to, protože opravdu předtím točit každý den a najednou moc ne? Chybělo, ale tam byly i takové různé, jak bych to řekla, intriky v televizi, takže tam spíš se o to zapříčinila jistá dramaturgině. Když by teďko nějaká holka se chtěla stát slavnou, řekla byste, je to zkusí, nebo se na to radši vykašle a jde dělat normální práci? Když by měla talent, tak by to mohla zkusit. To se už jako pozná ze začátku. A je spousta dětí, holek, kluků, kteří ten talent mají. Ale dneska je taková rychlá doba a přetechnizovaná, že nevím, no. Musí si to asi vybojovat. Přetechnizovaná, to jste mě úplně naskočila na to, že vy máte Instagram. Jste tam docela aktivní. No. Baví vás to? Moc ne. Ale protože vy tam sdílíte často, storyčka děláte. Moje matka doteďka nepochopila, co jsou to storyčka, taky je jako aktivní. Ale podepisujete tam těm lidem, protože je to vlastně nová komunikace, nová platforma, jak komunikovat s fanouškama. Bavíte se tam s nima? Bavím. Takže když vám někdo napíše Dádo, nevím, co to máte za svetr, tak jim podepíšete. No. Fakt, jo? No, klidně. To jsem úplně v šoku, to je dobrý? Na některé otázky teda neodpovídám, ale tak to asi máme všichni, že jo. A sledujete tam někoho na tom Instagramu, někdo, kdo vás jako tam baví? No, můj přítel z Itálie mě tam baví. A to je celý? To je jako, že byste tam sledovala, já nevím, nějakou herečku nebo tak? Ne. Někoho? Přítel z Itálie, to je ten přítel, nevím, jestli se na to můžu zeptat. To je ten, to je váš fanoušek, tak to začalo, prej. Či vás od roku 80 miluje? No takhle, on dělá v cestovním ruchu, je dole v Kalábrii a my jsme tam byli na dovolený, když byli Andulce tenkrát asi 3 roky. No a tam on se zamiloval. Ale já jsem se to dozvěděla po 20 letech, až... Se přiznal? Se přiznal, až když měl manžel jistou aféru. Ne. A jste teď citelem už konečně nebo furt si otravným manželem? No tak bydlím s manželem. No. A s Italem jsem v každodenním styku a přijede, zas odjede. Takže není to člověk, co by se přestěhoval za váma? Ne. Že on je nádherný. Je, no. Je nádherný, chytrý, hodnej, sympatický, ale miluje svoji zemi, miluje svýho tátu a sourozence, co tam má a myslím si, že se nemá nic lámat přes koleno. Že? Jak vám to po těch 20 letech řekl, že vás miluje? To mě zajímalo. No, protože se dočetl o té manželové aféře, tak se osmělil a zavolal mi. Normálně si našel číslo? No, já nevím, kde se hnal. No, tak romanticky. A pak přijel nebo vás pozval do Itálie a vy jste jela? Asi za 3 dny přijel. A že jste na večeři, jaký to byl se s někým bavit po 20 letech? Mně to přijde jak z pohádky. No ono to prostě trošku pohádka je, jo. Je to krásný, když třeba někde na nějaký bulvárech psali, jakože žádný Ital neexistuje, tak on se cakra existuje a je to strašně fajn člověk. A prostě ho mám ráda o mě. Co dělá Ital? V cestovním ruchu. V cestovním ruchu, takže má jako agenturu nějakou? Nebo? Jo. A nechcete se přestěhovat do Itálie? A tady utíct tomuhle všemu?
mám tu děti, mám tu vnoučata, psa, kočku, jako je to strašně těžký a myslím si, že ani on by se nechtěl sem přestěhovat, ale takhle nám to vyhovuje. A taky dobrý, že máte útočiště na místě, kde vás nikdo nezná. No, tak to je super, ale jezdí tam hodně český turist. Jo, takhle, takže zase nic. Takže zase nic, no. Tak jdeme vařit italský krevety? Můžeme nazvat italským, že je zelený italským vínem. Oni jsou? Jsou. No, oni tak jsou. Jdeme na to. Tak, dneska si uděláme krevety. To se mi líbí, tyhle suroviny. Česnek, papričky, olej a víno. No. To je dobrý. No. To je jednoduchý. Budeme z nich vyndávat i střívka? Jako já to umím, já to dělám, protože mi ty střívka vadějí, ale... Budeme. Jo? A budeme potřebovat teda akorát panvičku. A to budete dělat vy, že jo? Já. Jo. Jsem dokonce na to nějaký trik s párátkem, že najdu panvičku teda akorát. Jo. Toť vše? Toť vše. Olivový olej máme. Já budu třeba krájet ten česnek a střívka... Střívka já vyndám. Láskou přenechám vám. Tak. Já vím, že ono to spousta lidí nevyndavá, ale... Je, vyndavám právě. Ale... Jo, takhle. Já to nemám ráda. Jako jo, mě to nevadí, Teď mi to nepůjde. Vyndavá se to tady. A budeme je celý... Sundáme hlavu. Sundáme hlavu. Tak. No, možná u toho poblinkám, ale snad ne. Tak. Ne. No, hlavu. No. A budu je loupat? To vypadá, že jsme nikdy neviděli krevety. Nebudeme je loupat, uděláme takhle. Jenom sundáme ty nožičky, jo? Jo. Uděláme. Že jsem totiž úplně takhle znervozněla a vydala jsem to střívko ze zad a ne tady odsuď. To nevadí. Hlavně, že je pryč. Tak. Měli děti nějaký oblíbené jídlo? Když byli malí? Špagety, jako všechny děti, že jo? Mé děti nejdi třeba vůbec, ale... Ne? Ne, no, rozmazlený. Takže špagety na všechny způsoby. Na všechny způsoby, no ale nejradši mají tyhle. Jo? Mm. Jakože jste do nich už, jako když byli malí, dostala krevety, jo? No. Tak to je dobrý. Do obou a oba je milujou do dneška. No. Jak často k vám jedou takhle na jídlo? Tak dcera bydlí za rohem, takže, ale zase moc má práce, takže jako moc nechodí. No a tak často to není, což mě mrzí teda. Ale mě říkala kamarádka, což je naše společná kamarádka, jedna novinářka, že máte stejně podobný uchylný vztah s dcerou, jako já mám s mámou. Že si jako často voláte. No, to jo. To jo. Kolikrát tak za den, já jestli jsem normální nebo ne. Tak třeba i 5x, 6x a někdy třeba zase celý den ne, protože ona točí hodně teď. Natočí, teď měla i teda křes CDčka, co jsem viděla. Ale co má... Druhýho. Už má druhý. Ale co má Anička vlastně za sebou a co překonala a o čem se... ona o tom mluví, ale myslím si, že vás se nikdo nezeptal, protože přejít rakovinu... No. Je samozřejmě pro toho člověka, co jí má, strašný, ale pro mámu, když má nemocný dítě, jak jste to zvládala? Až špatně. Jako, je to prostě strašně těžký. Je to šílený, když z ničeho nic mám nemocný dítě a ještě takovouhle nemocí. Jako, byla to panika velká, no. Že vlastně asi nejhorší je na tom, že byste si tu nemusela na sebe a nemůžete? Já jsem, to zoufalství. No já jsem chtěla, já jsem se modlila, chtěla jsem, aby to dal na mě, aby to prostě ten pán Bůh vzal. Bylo to šílený, jako opravdu strašný, musím říct, že pro celou rodinu. I pro manžela, i pro syna a příbuzenstvo, jako... Anička je jako velká bojovnice, ale teď bojuje a pomáhá ostatním ženám. Ano. Co ona všechno rozjela? Ona rozjela kalendář, kde na každé straně, na každém měsíci je žena, která prodělala rakovinu. Tak snaží se dělat osvětu, snaží se radit lidem, veřejně o tom mluví.
Že tohle je věc, kterou, o který vlastně je to každému nepříjemný o tom mluvit. No, ale ona o tom mluví úmyslně, aby prostě lidi dbali na prevenci, aby se nechávali vyšetřit jak ženy, tak muži a aby se prostě o sebe začali starat, aby u někoho se to prostě objeví úplně náhodou. Já bych se zbláznila, já jsem ještě mladá, já si vůbec neumím představit, jak jste v tu chvíli, jako já mám teď husí kůži, jak jste jako zareagovala, že to musí být jako naprostej šok. Je, no. Je to šok. Člověk prostě zůstal stát jak lotová žena. Já bydlela pak u vás, nebo? Teď se mi špatně o tom mluví. Bydlela u vás, nebo to se nějak s tím poradila jako sama? Že ona mi přijde, že taková jako... Ona bydlí za rohem. Takže chodila... Takže vlastně chodila k nám, my k ní. Měla, nebo má pořád výbornou kamarádku, která jí hodně pomohla. Ta se jmenuje Maggie. A myslím, že měla problém taky s maminkou Maggie, takže ona byla v obraze. No a nějak jsme to překonali. Chodila na chemoterapie, ty s člověkem pěkně mávají, to je po každý té chemošce byla hodně špatná a prostě já nevím, všichni za ní stáli, všichni si přáli, aby se uzdravila a teda musím to zaťukat. No, jsem to taky, já jsem pověřila na zuby. No ne, je skvělý to, jak to zvládla a jak naskočila vlastně velmi brzo zpátky do práce. Ano. A teď vydala druhý CDčko, takže si ho kupte všichni, jak se jmenuje to CDčko? No já ještě nevím. No aha, tak to najdete určitě u ní na Instagramu. 100%. Ale slyšela jsem písničky a jsou moc hezký. A má kapelu a to jsou lidi, kteří ji hodně podporují, ty kluci a jak říkám, ta kamarádka a tak lidi pomáhají hodně. Ne, tak je skvělý, že to překonala, že vlastně se podělila o svůj příběh s lidma, že to neskryla, nezalezla někam, ale dává tu osvětu dál a že vy jako matka jste to ustála. My matky musíme vydržet všechno, ale... Musela jsem jako být silnější, musela jsem prostě se snažit nedávat to na sobě znát, protože samozřejmě, když jsem byla sama, tak se člověk zhroutil a brečel a myslel prostě... Jako už mě bolí žaludek zase z toho. Tak jdeme vařit. Jdeme vařit. Měla jste nějaký, tak dobře, abych vás rozveselila, měla jste nějaký podivný těhotenský chutě, protože na mě už to břicho je trochu vidět, takže... No, já jsem měla chutě na bramborovou kaši, smaženýho králíka, na řízky. Smaženýho králíka, no, jo. To je senzace. Jste nejedla? Ne, nikdy. Ne, jo. Ne. To je senzace, absolutně. To mě ani nenapadlo. Jako obalovaný jako řízek. Aha. Jako, no. Je vůbec, no vidíte, tak to zkusím někdy. To je dobrý. Co mi vařila ta moje matka, když neznám smaženýho králíka? No, tak to je, ale to je... Není, to je velká chyba, no, protože... Nikdy by mě to nenapadlo. No, králíček. To je strašná dobrota, ale... A s tou bramborovou kaši v kombinaci, no tak... Mě to hodně třeba dělala babička, která... Tátová maminka, která bydlela v Přesleticích. Doteďka tam vlastně bydlí tátův bratr se ženou a děti. A který už jsou samozřejmě velký, dospělý a v Přesleticích prostě vařili, na co šáhli, tak to bylo skvělý. Polívky a právě tohle králíka a úžasný prostě. Takže babička vás vlastně naučila vařit, se dá říct, nebo máma? Máma. Máma. Máma, protože já jsem se jí batolila v kuchyni a máma dělala třeba 2 až 3 jako obědy na jeden den. Jako.
Jakože pro každýho zvlášť? Ona prostě udělala třeba svíčkovou, pak udělala řízky, ještě dělala polívky. A proč? Jako bylo to, že si vás rozmazlila takhle? Protože moje máma taky takhle dělala tolik v obědu. Ona byla v domácnosti a strašně jí to bavilo. Aha. Tatínek, my jsme bydleli v Břehové ulici, což je pár kroků od Filharmonie a od konzervatoře a AMU. A tatínek chodil domů na ty obědy, že jo, tak maminka vařila. Umíte si představit, že vy byste byla v domácnosti úplně? No, dovedu si to představit, ale je fakt, že já, když jsem měla děti, tak jsem byla pracující matka. Takže já si neumím představit, že bych byla na mateřský 3 roky a vlastně si jenom hrála s dítětem a vařila ten oběd. Že jako obdivuju ženy za to, který tohle zvládnou. No, tak někdy se nedá nic jiného dělat, že jo? Takže prostě musí. Ale je fakt, já jsem skutečně jako u toho točila a měla jsem to baby studio. Anička tam chodila, byla rozkošná, protože tam seděla v koutku a malovala si a kolem mě chuměl dětí. A já jí říkám, pojď mezi nás, Aničko. A ona, ne, maminko, ať si tě děti užijou. Tak prostě úžasná holka. Tak, krevety máme vyloupaný. Ano. Já zapnu sporák na 8, na 9, jako na hodně. Jo. Tak a to nechám dát na vás, teda tohle už. Jo, tak dáme olivový olej. Ko? Ty krevety asi propláchnu, že jo, trošku. Určitě. Dáme peperonky do něj. Ono je trošku, než to zabere, tak to trvá. Co vás jítel naučil vařit? No třeba tohle zrovna a on teda strašně dobře vaří, jo. Takže on dělal milion druhů špaget a když je, že jo, tak vaří on. A to vaří, teď se zeptám blbě, vám i Felixovi nebo jenom vám? Ne, nevaří u nás doma. Nevaří u vás doma, ne, tak? Ne. Jsem si říkala, že to by bylo už moc. No, to. A tak třeba by si dal Felix. Ale on ho má rád, jo. Felixe. Jo. No, on ho má rád, no. A Felix ho má taky rád? Taky. No tak to je dobrý. No je to vždycky nejlepší, když jako... Třeba často se divějí lidi, že moje máma vychází výborně se svýma bývalýma manželama. Ale máma říká, že já mám ráda, proto jsem si je vzala. To, že jsou bývalí už. No jasně. No, že si myslím, že to je v pořádku takhle, no. když to... On má rád moje děti. A on má děti Ital? On nemá. Nemá. Tak jako říkal, že by chtěl se mnou, tak to jsem se pousmála. Jako že byste měli děti? No, asi před 3 lety to říkal, jako, že bych teď chtěl dítě se mnou. Ale tak jako... Tak moje máma rodila 50, takže to... No jasně, no tak já vlastně... No já ve 40, Aničku. No takže dítě ne, to jste zavrhli. To je dobře. To jsem zavrhla já. No a nechtěla byste si ho vzít? Že byste se rozvedla? Já jsem říkala, že nebudu řešit bulvár, ale Ital není bulvár. Ten mě tak jako... Já mluvím plně italsky. Fakt? No, já jsem studovala italský gimpl. Super. Tak, ale ne, ten Ital mě tak jako baví, že vám ho závidím trošku. Já jsem vždycky chtěla chodit s Italem. No. Jsou takový temperamentní. No já už teďko nechci zbochnout, to je blbý to. Takhle už by mě žádný Ital nechtěl. Ale třeba, potom až. Potom. Vím, že si Jaromír bude koukat na tenhle pořad. Jo. Mít radost, nebo že je na chodbě a slyší nás. Mm-hmm. Ono se to tak nějak moc... Už. Špagety dělat nebudeme, jsme se rozhodli, protože ty si každý umí udělat sám, že jo. Dobrý je do těch špaget, než se slejou, dát trošku toho oleje, aby se nelepily. A to je celý. A nějaký fígle v kuchyni takhle máte, co byste holčičkám jim poradila? Tak různě, já teď se na žádný fígl nevzpomínám. Když něco přesolím, dá se to nějak vyřešit? Kromě toho to vylejt. Když něco přesolíme? No, dá se tam chleba. Obyčejný chleba, chlebová střídka. Aha. A ona tu sůl
vytáhne. Trošku. Takže to tam jako namočím a pak ten chleba vyhodím. No. Super. Když mám zakalený vývar, co s ním? No, to těžko, no. To těžko něco, naučit se vařit. Jako když je zakalený, no tak tam přidat, no a to je špatně? No, já nevím, furt to všichni řeší, chlapi řeší, jestli mám zakalený vývar nebo ne, nevím proč. A ochutnali to? Ne. No, tak ať to nejdřív ochutná, já pak ať řeší, hele, nám to nějak. Ne, už to, už pečete? Peče Anička, já strašně nerada. Já vařím ráda, ale jako nerada peču. Ale Anička teď se včera přinesla, upekla štrůdl, ale takovej neskutečný. A vy vaříte každý den jako Felixovi? Jo, teda jemu, já bych nevařila. No, tak jako... jako snažíte se? Každý den jako... Já takhle, jo. Já jsem mu 7 let nevařila. Protože mu vařil někdo jiný. A přežil. Takže co byste s ním začínala? A přežil, no. Tak jako, ale chodil domů prostě se taky najíst. Jako. Takže nevím, jak to tam bylo s vařením. A ty mladý holky neumí moc vařit. No tak... Některý. No, mladý možná, ale tohle už nebylo mladý. Ne? Tohle je 40-letý. Já jsem tu paní neznala ani. No. Mně to přišlo tak něco zbytečného, abych se vůbec na ní koukala. Ještě byla ošklivá, takže... No to jo. Přihodíme česnek? Ano. Krevety nesolíme, nic jíma neděláme, takhle tam hodíme celý. Ne, to jako můžeme nasolit, není problém, ale... Já totiž krevety jako neumím moc dělat, tak proto se ptám, jestli se tam do toho něco a přidává. A máme kvrdlačku? Máme. Že jo. Dík. Tak... Takže ona nebyla ani mladá, ani pěkná, no tak no to ne. No. A teda, ani, co uměla fakt blbě? Malovat. To, já to nechápu. To vlastně jí zařizoval manžel. To jsem se doslechla tady na chodbě, že prodávala obrazy pouze manželovým kamarádům. Ano, tak to je, no. Takže kdo by si to koupil? Já ne, teda. No oni asi museli, já nevím. A to já jsem ani nevěděla, že s ním byla tak dlouho. No. No. Bylo to divný. Celý. A co je na něm tak jako úžasného, že jste ho ještě pustila domů? No tak mám s ním ty 2 děti. No, ty jsem jsou s ním těch 40 let, že jo. Takže zvyk. A asi lítost možná. Tak on strašně... Nebudu říkat, že zestárnul do televize, ale je to tak. To není pěkný. No. Jako není. Já to právě nechápu, proto se ptám, jako co vlastně je na něm, jestli má nějaký kouzlo. Proč jako oblejzá se s těma mladýma holkama, to mně přijde úplně odporný. No. To, to je teda, trapný. To mně taky přijde dobrý, no. A jako, ne, že to, jestli mě zajímalo, jestli má Felix Lováček nějaký kouzlo, proč teda se o něm mluví jako o alfa samci. Takhle výborně hraje na klarinet a na sopránku. Hraje na sopránku? Tak na sopránku. A má charisma prostě nějaký. No. No to asi musí mít, když jste ho vzala zpátky. Já jsem myslela, že nám prozradíte jako něco opravdu, nevím, že má ruku na zádech nebo něco takového. Tak ne. To nemá teda. Tak. Ještě. Tady nejsou kleště. A tak já to udělám 2 těma. Jo, dobře. Takže krevety, tyhle, je to úplně jednoduchý, jak poznají holky, že jsou hotový, že prostě z oranžovějí. Ano. U těle čerstvých. U těch nečerstvých by se krevety vlastně měly dělat úplnou chvilinku, že jo? Ale není to, jako, to jídlo nemá takový efekt, není tak dobrý, když to je z nečerstvých krevet, jako jo. Tohle je úplně něco jiného. Otočíme, aby nám zrůžověly z druhé strany. Holky. Já přemýšlím nad tím Felixem, to nějak tady. To mě rozhodilo. A zalijeme to teda pak bílým vínem, jo? Nakonec. Ano. Zalijeme to bílým vínem. No, ne. Já ho nechci pomlouvat prostě. My jsme na začátku říkali, že se o něm bavit nebudem, protože to vlastně jako není potřeba. No. Ale já jsem chtěla jenom vědět, jestli má nějaký ten svůj trik.
Si hodně mluví, ne? Neukecá on ty holky, nebo? Já nevím, on fakt jako určitým způsobem charisma má a když ne charisma, tak třeba letějí na něco jiného ty holky, že jo? Třeba... Už je štědrej. No, ona si myslela, že on se rozvede, že si ji veme, že se ho pojistí dítětem, tak to odolal. No a byl chytrej, no, tady. Jaký to je pro ženu vlastně odpustit nevěru? Já se mu to ještě úplně neodpustila teda, ale je to těžký. Je to hodně těžký a hodně člověk musí jít do minulosti a vybavit si nějaký společný dobrý zážitky, ale děti do něj hučeli první 3 roky a pak to vzdali. Jo, tam jako odmítli se s tou paní setkat, taky se s ní nikdy nesešli. On o to usiloval, nevím proč. No to ty chlapy jim prostě hrábne. No, já myslím, že mu hráblo, no. No a kdybyste teda mohla poradit tady holčičkám? Jak jako... Aby si nikdy nezačínali nic s ženatým chlapem. To je první věc, ano. To je první věc, to je jako... Nikdy to nedopadne dobře, protože ten chlap má závazky stejně vůči té své první rodině a prostě není to dobrý, zbytečně by se trápili. No a kdyby tomu chlapovi chtěli odpustit, tak jak to udělat? To záleží na povaze. Jako nemyslet na to? Protože mě by se to asi furt vybavovalo. No, taky se mi to vybavuje. No. To nejde prostě na to nemyslet. To je... A uvěřit mu pak? Dá se mu uvěřit teď cokoliv jako dobrý den? Nedá. Nedá, no, ale... Nalej tam to víno, pardon. Jo, mě ho líto, no. Já vím, ale chary, to se dá dělat i jinak, než žít se Slováčkem. Ale jo, no, ale... Tak když jste s někým 40 roků, tak já jsem zrozenec v Bíku. Já vím, vy jste 27. dubna, já jsem 28. dubna. A jo, tak my jsme Bíci. No, tak to je hezký, no. Tak co vám mám povídat, jako? No jo, já to chápu, ale já bych to asi nedokázala. I když nevím. Já jsem zatím každý, kdo by mě naštval, opustila, ale to taky není řešení. No není to řešení, není. No. Jako... Člověk opouští ty partnery, ale jako když s někým mám děti a vím, že ty děti ho mají rády a... Jak já mám heslo tohohle pořadu celého je, život není to, co chceš, ale to, co vydržíš. Což si... Máme sůl? Máme. To, co vydržíš, no, tak já jsem vydržela hodně. Jak? Dobrý, já myslím, že dobrý, no. Pepř? Ne? Bylinky nějaký? Můžeme dát? Jo, bylinky, bazalku, pro boha. Na tu. Jako do toho už, nebo pak? Jo, do toho. Jo. To zmenším. Tak. Bazalčičku. Tak. Jo. No, bazalky můžeme dát hodně. Jo. Ta je výborná. Ta tomu dá právě ten šmrnc a když jsem neměla bazalku, tak jsem byla nešťastná, spala jsem tam jakýkoliv zelený byliny, ale prostě ta bazalka s těma krevetama je skvělá. To mě nenapadlo tam někde dát bazalku. Jo. Tak se tady učí. Tak, hodím to tam. Ano. No a k tomuhle buď si můžete udělat těstoviny, anebo... A nebo tuhle tu bílou bagetu, přesně tak. Já to nakrájím, až to můžeme. Naservírovat. Ta vomajda bude hrozně dobrá. A právě do té se namáčí ta bageta. Aha. Proto já to třeba nedávám do úplně rovných talířů. Beru hlubokej. Jo.
Tak a my můžeme teda servírovat. Takže o tom Felixu. No ne, teď jsme ho jenom pomluvili, že je starý, hnusný a vlastně vůbec nechápeme, kdo by s ním byl. Teda kromě vás. No, víte, hezký. Jinak jsme o něm moc nemluvili. Je to vlastně roztomilý. No já nevím, no. Tak. No ne, je to hezký, že takhle kvůli dětem, kterým je. 40 skoro. 40, to děláte. 40, no. No my býci občas děláme zvláštní věci. Hmm. Tak. Takhle je to hezký, no. No, že jo. Hodím na to ještě bazalku, aby... Tak, to ne, ne, ne. Pro kameru. Ne? Už ne? Už ne. Tak. Tak já myslím, že jste spoustě holčičkám dodala odvahu. Myslíte? No, no, že život není to, co chce, ale to, co člověk vydrží. Že vy jste toho vydržela opravdu jako kůň. No já, kdyby mě nezavolal ten Vito, který ho znám teda těch, teď už asi 25 let, tak jemu vlastně vděčím za to, že jsem to vydržela, protože asi bych to nedala. Tak já už bych se na toho Felixe vykašlala. Zůstala by s tím italským řepcem, jestli taková moje rada. Určitě no, hezčí. Tak ale on se z té Kalábrie nehne do té Prahy a se nehnu tam. Tam je to těžký. Taky těžký, no. No, tak nějakýho třetího. Ale my jsme denně ve styku, my si telefonujeme, píšeme, videohovory máme, takže jako vlastně se s ním bavím víc než s manželem. To je hezký, ale. No. Já vám moc děkuju za to, že jste přišla, za to, že jste mě naučila vařit a čau, asi tutti, no. Děkuju. Tutti, a to je per tutti. To je per tutti. A milá, ano, budu vším, čím chceš, abych byla.